Mirečku, ty seš hlavní organizátor s Artami. Jak se v tuto chvíli cítí osoba zodpovědná za průběh akce a daří se všechno podle plánu? Takhle, můj drahý přítel Mišoušku, jak bych ti to tak řekl krásně, decentně, tak krásně to položil, chtěl bych říct jedno. Daří se, je to připravený. Až na nějaký malý mušky. Nejsou sice zlatý, rozumíš, ale jsou to mušky jak u každé akce, u každé práce, u každého festivalu, obzvlášť filmářského, ale jinak pluje to úplně jak lodička, která nemá problém. Takže Zlatý slunce v rámci Českého videosalonu skutečně funguje dobře, je tady hodně dětí a mám z toho velkou radost. A že jste tady vy, filmaři, to mě těší dvojnásob, prosím pěkně. Jak se vyrovnáváš s neustálou změnou místa konání? A je to pro tebe problém toto místo konání měnit, anebo to není podstatný? Tak, to je taková docela skutečně zajímavá otázka, protože chtěl jsem říct, hodně lidí se na to ptá a já sám o tom přemýšlím taky, ale vzhledem k tomu jako organizátor, který je rozhodnutý, že prostě bude pokračovat teda v té tradici tady v Ústí nad Orlicí, což je, jako bych řekl, už jednak teda poznané od autorů i ode mě a od všech z těch segmentů, které v tomhle jsou, tak já se stavím k té otázce takto. Byli jsme v Roškotově divadle, kde to prostředí dobrý, má to tam své přednosti, kino, ale obrovský, to znamená, že lidi se tam ztráceli, tak ty podmínky dobrý, projekt se docela jako ano a další věci, plus to zároveň mohlo být větší, pak kdyby náhodou pršelo nebo cokoliv, tak samozřejmě se museli stáhnout, nebylo tam až tolik místa v tom foaje a tak. Tak to je problém číslo 1. Problém číslo 2, malá scéna. Malá scéna byla vlastně po rekonstrukci, jo, docela velice dobrý, všechno útulný, malý, ale to jsme poznali třeba loni, když byl prostě 60. ročník, najednou tam bylo dvounásobně počet lidí a zase tam byly některé věci, které vypluly navrch, které předtím nevadily a teď to třeba jako taky vadilo. Tak prostě to došlo k tomu, navíc teda jako je tam jsou ještě nějaké dílčí problémy místního charakteru, který tady jako bych nechtěl moc nějak rozebírat. A poslední je to, že se navrhlo, tady místní, protože já jasně způsobem musím respektovat jako hlavní pořadatel a musím to buď přijmout nebo nepřijmout. A přišli prostě s návrhem, že to uděláme tady v kulturním domě, že to je výhoda v čem. Je tady obrovský prostor, kde teda jednak dospělí, pěkně všechno, jako prochy dostatek. Pro děti mají tady ty workshopy, všechno mohou se, vlastně je to propojené ještě víc a je tam větší prostor pro třeba i ty workshopy. Vem loňský rok pana Nováka, jak dělal loutky a tak, tam to bylo všechno na hromadě, tam se nenechalo projít a další věci a tak. Prostě jsou takový specifika, který ty věci jako ovlivňují. Je fakt pravdou, že ta malá scéna nebyla jako v tomhle špatná, bylo to zvyklý, jo, prostě takhle. Takže přišel ten návrh, ovšem samozřejmě já jsem řekl jedno. Prosím vás, já ano, ale velký ale. Potřebuji splnit tyhle podmínky. 100% zatemnění tady, to znamená, že to musí být skutečně všudy. Utvoření prostě prostoru, který bude připomínat malou scénu, to znamená, aby tam skutečně bylo tak, to znamená, že příští, jako zítra, bude stolová úprava, všudy, to znamená, tam si budou hosté moct přinést i u filmu a tak dále. Zase něco nového, to jsme neměli do posud, zase plus. No a pak chtěl jsem ještě jednu věc, je to tady všechno v hromadě, to je vyhlášení a tak dále, je tam i víc placu třeba raut a tohle a další ty věci, což je jako příznivý v tomhle smyslu. Takže teď, když se vezmeme tady ty tři subjekty, které tady jsou, tak oni jsou použitelní v podstatě všechny, ale chtěl jsem říct jednu věc, že prostě každý má své přednosti, výhody a nevýhody. To znamená teď, jak to vnímá divák, autor, nebo prostě lidi, kteří sem přijedou, tak každý má na tuhle věc svůj pohled a z toho něco vybere, jestli to je takhle nebo takhle. Dneska nám to funguje dobře, zatemnění je dobrý, projekce úžasná, oni koupili taky nový plátno a tak, oni do toho vrazili docela dost peněz, protože skutečně tady je všechno nový. A chtěl jsem říct jedno, že oni splnili to, co jsem si já řekl. Ano, navíc ještě teda další věc, a to je to, že oni museli udělat novou přípojku elektrického proudu absolutně samostatnou, aby to utáhlo, aby to bylo v pořádku. Oni to taky splnili. To znamená, že tam je věc, že oni pokud splní to, co jsem si řekl, tak já vlastně bych jistým způsobem to mohl přijmout a vytvořit to konstrukci, vlastně ten řád toho celého festivalu tak, aby to bylo skloubené, aby to fungovalo, aby ten prostor byl využitý a aby skutečně ten festival prostě fungoval tak, jak má. To je asi tak k tomu.
No právě takováhle akce stojí hodně peněz, ano, jako jo, dá ano. se to nějak získat, nebo je to těžké to schánět tyhle ty Takhle, štáty. já řeknu, no, vzhledem tomu, že už to dělám dlouho, od roku 2001, tak chtěl jsem říct, že ono to v těch předcházejících dobách to bylo jako trošku lehčí, bych řekl. Trošku lehčí, ty sponzoři byli nakloněnější, jako štědřejší, že ano, a všechny ty věci dávali a tak, prostě dali se. Dneska krize to poznamenala a myslím si, že ta krize teda má ten dopad, což jako cítím absolutně jednoznačně, že oni se z toho sice zpamatovávají, ale si říkají, tam ještě nemůžeme dát tolik, kolik bychom chtěli. Rozumím, my bychom ji dali, už je to trošku jako to, ale prostě tady máš, vidíš výhodu jedné věci, což jako u mě je plus, a to je to, že já spolupracuju už s těma sponzorama dlouhodobě a už se známe, prostě to oni vědí, prostě, že vědí, že ty peníze jdou někam, že prostě k něčemu to a tak dále. To znamená, toto je vlastně přínos. Je fakt pravdou, že proti tomu z roku 2001 to je tak mizivý procento v podstatě, co se týče financí a všech těchto věcí, jako no, těžko o tom mluvit, ale říkám, děláme to, je tam zase jedna věc, a to musím říct vysoko, to ministerstvo zatím je tomu nakloněno, i současný pan minister skutečně je velice vzdělaný člověk v tom smyslu, že chápe, že prostě ta kultura potřebuje teda pomoc, takže zaplať pánbůh za to, že to takhle je a je nakloněný i město k tomu a mají o to zájem, to bych jako neříkal pravdu, nebo tak, to je fakt úplně v pořádku a v podstatě i ten kraj taky o to zájem má. Takže zaplať pánbůh za to, že to funguje a že máme se kde setkávat. Rozumíš, protože ven se jednou tak se mohlo stát, kdyby to byla jiná situace, že bychom prostě řekli, tak prostě na to není, když tak si to zaplatíte, jedným roce to bylo, to v roce 68, že jo, prostě, že si to museli filmáři zaplatit všechno, to možná bylo taky, a ty to teda nepamatuju tolik, ale radši, nechtěli bychom k tomu systému dojít zatím, teda asi takhle. A jak seš spokojený s úrovní letošní kolekce? Máš nějakého favorita, kromě mě? Tak ty už těm favoritům patříš tradičně, to už tady o tom, to je nošení dříví do lesa, jako jo, to nám něco řešit. Jo, ty seš prostě vyhraněný autor, řešíš, tak je. Máme tady pár autorů skutečně, kteří se vracejí na scénu, třeba Fox Simoni nebo prostě další. Je tady spousta autorů, kteří jsou známí, víme, co od nich můžeme čekat. Je tady spousta nových autorů, jak u těch mladých. U těch mladých skutečně letos teda bylo už hodně filmů, 70, což je jako dost. Na tu leto 45 se tady promítají v současné době. U těch dospělých tam to je ta konkurence stejná, tam je to tak asi průměru kolem těch 200, přes 200 filmů, 94 se dostalo před výběr, nominace 45 nebo tak nějak tady typu běží. No a samozřejmě záleží na kategoriích. Jo? To znamená, Mišoušku, ty víš velice dobře, tlačenka, dokumenty, reportáře, že jo, trošku hranej, animovaný nám živoří teďkom trošičku, jo, experimenty ty jak tak nějak jako jdou, ale je to prostě každý rok nějak jinak, což je o to strašně zajímavý, baví mě to, líbí se mi to a takhle to myslím, že to je správný, nemůže být všechno stejný. Takže chtěl jsem říct, že jo, jsou tam dneska letos i taky mimořádné filmy, jo, a chtěl jsem říct jako rozhodně se bude na co dívat, jo. Nedá se říct, že všechno je stejný, jo, takže asi takhle. Což je dobře, Mirečko. Moc krát ti děkuju za rozhovor. Já vám děkuju taky a chtěl jsem říct jednu věc, že skutečně jsem rád, že to děláte a chtěl bych ještě za tohle cestou poděkovat tady tobě a i klukům, jo, to znamená Film Datu, to znamená Slávečkovi Šikovi a Jiříkovi Neposovi, protože skutečně to je počin, který mě skutečně dává obrovskou sílu. Děkuju moc, děkuju. Tak to je paráda, díky. Tak, díky.